Ahoj Leny, ty jsi před pár dny vydala nový song, ke kterému se natočila i videoklip. Bylo to natáčení náročné? Bylo to hodně. Já jsem teda ráda, že jsem měla skvělý tým. Byla to česká produkce, režíroval to Litavec, takže takový jako spoluprodukovali to Němci, takže to byla taková jako kooperace jako celoevropská. Ale ty podmínky byly složitý v tom, že vlastně ta finální scéna se natáčela venku a byl tuším přelom února, března, zrovna v ty největší mrazy, takže bylo prostě minus 10 stupňů a my tam skákali, jakože měl to trošku navodit efekt léta, no, což nevím, jestli se podařilo. A nebyla jsi nemocná? Byla jsem, potom jsem lehla, ale asi jenom na 2 dny. Já jsem jako naučená docela rychle se zpamatovat z těch takovýhlech jako rýmeček a tohodle, takže... To je dobře. A na co si můžou tví fanoušci těšit? Chystáš nějaké novinky? Tak určitě já jsem ráda, že můžeme se prezentovat teďka s kapelou na festivalech, takže objíždíme, máme Hrady, třeba já nevím, Colors of Ostrava, potom máme Majálesy teďka, takže to je určitě super, jako živý hraní. Potom plánuju nový písničky nějaký, ale to ještě uvidíme prostě, jak to půjde nějak s tvorbou a občas ta administrativa toho a nějak ta organizace trvá díl, než by bývala trvala samotná jako ta písnička třeba vytvořit, takže je mi líto, že to třeba k lidem chodí se zpožděním, ale tak jako přesto jsem ráda, že ta muzika se tam dostane. Jsi před koncerty ještě někdy vůbec nervózní nebo máš nějaký rituály? Já jsem vždycky nervózní, teda před jakýmkoliv jako vystoupením a bývalo to tak i ve škole, vím, že vždycky, když byla nějaká prezentace, tak jsem jako se klepala, ale já nevím, tak ono to asi je zdravý, že to souvisí s nějakým takovým, jako s takovou pokorou, se kterou já na to pódium jdu a vždycky pak to opadne, takže jako pak je to v pohodě, ale rituál, já nemám žádný, jako že bych měla stálýho stylistu nebo vizážistku, kterou si s sebou beru, takže se jako líčím, oblíkám se sama na koncerty a jsem zvyklá docela líčit se i v autě, jako když pak jako i řasenku a tak si dávám jako v serpentínách, že jsem na to zvyklá, že se fakt jede třeba na poslední chvíli. A to je takový můj rituál, jako se třeba nalíčit, být chvíli sama jenom jako v klidu, že prostě člověk tak jako se soustředí asi na jinou věc, to je to, co mi jako pomáhá. Kdyby jsi mohla vybrat kohokoliv na světě, s kým by jsi mohla zaspívat, kdo by to byl? Já bych strašně ráda buď se setkala s Pink, akorát co bych se jenom ráda setkala, protože s tou zpívat, jako to nemá cenu se porovnávat, to je můj obrovský idol, jako v rámci zpěvaček, to fakt bych jako nerada se nějak jako porovnávala. A potom s kým bych si fakt chtěla jako zaspívat, tak to by asi byly Foo Fighters. S těma bych si hrozně chtěla jako vystoupit na pódiu. No. Tak doufáme, že si to jednou splní. Jak vnímáš popularitu? Setkala jsi se i s nějakými negativními ohlasy? Tak určitě, když jsem začínala, tak 5 let zpátky, vlastně jako to jako tím chci říct, že jakoby takovou tu jako nevím si kariéru nebo tak, ale prostě ten moment, kdy jako vypustíš tu muziku reálně mezi lidi do rádií, na YouTube, kamkoliv, prostě na sociální média, tak vlastně jsem si hodně četla ty komentáře. A tehdy, protože samozřejmě bylo známý, že mám jako známou mámu, že prostě máma taky dělá muziku, tím pádem se automaticky předpokládalo, že mě jsem nějaká tlačenka, takže jakoby s tím jsem měla problém a hodně jsem to musela odbourávat v sobě, že prostě jako než člověk si nasyslí tu vlastní tvorbu a ten vlastní jako nějaký výpis toho, co jako dokázal nebo nějak jako na čem vlastním úsilím pracoval, tak to jako trvalo, ale myslím si, že se to vyplatilo, protože teď třeba s mámou, jako i já, i máma máme jinou hudební cestu vlastní a jako v oběma nám se daří a prostě fandíme si, takže jako přijde mi to hrozně hezký. To je super. Čím by jsi se živila, kdyby jsi nebyla zpěvačka? Já jako malá jsem strašně chtěla být paleontoložkou. Mě hrozně zajímaly dinosauři, sledovala jsem Food Jurský park a takovýhle tyhle věci. Ale úplně nevím, jestli bych to dělala teďka, no. Já nevím, podle mě bych byla asi někde na ulici, protože by mi nic jiného nešlo. Takže jako, ale třeba miluju kafe, takže možná bych si otevřela nějakou svou kavárnu s květinářstvím. Tak to bychom určitě přišli na kafe. A jaký je tvůj největší životní sen? Asi mě by se strašně líbilo vystupovat na Glastonbury.
Takže to je jako jeden z mých, jako nemám úplně jako, že bych měla sen, jako bez kterého prostě bych nemohla být. Ale na Glastonbury bych si strašně ráda vystoupila. A na závěr máš něco, co by si chtěla vzkázat fanouškům Evropy 2? No, já bych chtěla hlavně jim vzkázat, ať si užívají života a ať dělají to, co je baví a že je zdravím. Děkujeme moc, ať se ti daří. Taky, díky.